Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si představíme dvě zajímavé štychovky. Vydáme se do Lovecraftovského světa plného mýtů a přivedeme svou civilizaci do nové éry. Pokud máte infoblok rádi, tak určitě nezapomeňte hodit like a napište koment, ale hlavně si tento díl užijte. Tlama vydá koncem tohoto roku oceňovanou štychovku od Hobby Japan s názvem Cat in the Box neboli Kočka v krabici. Tahle nenápadná karetka si odnesla prvenství v anketě Golden Geek 2022, a to hned za dvě kategorie. Jednak se podle hlasování jednalo o nejlepší hru roku v kategorii Light a také o nejvíce inovativní hru. Herně se nejedná opravdu o nic těžkého, ale určitě vás tu několik věcí překvapí. Každý hráč má totiž černé karty s čísly, které bude zahrávat do štychů a cílem je mít vždy to nejvyšší číslo, abyste daný štych vyhráli a získali za něj body. Na tom by nebylo nic unikátního, ale vy při zahrání karty zároveň určíte jejich barvu, kterou by ostatní hráči měli ctít. To v praxi znamená, že v různých partiích bude například vaše pětka jednou zelená, jednou žlutá a jindy třeba modrá. Ostatní mají následně možnost zahrát kartu s jinou hodnotou než vy a dát jí ke stejné barvě, nebo třeba k barvě červené, která funguje jako jakýsi žolík, jenž přebíjí ostatní barvy. Problém je ovšem v tom, že pokud jste barvu nectili, tak už ji do konce hry nemůžete využít. Následně si obodováváte i žetony na speciální desce, kam umisťujete kameny podle zahrané karty a její barvy. Tahle hra působí velice nenápadně, ale pokud máte rádi takovéhle hospodské karetky, tak si troufnu říci, že vás kočka v krabici nesklame. Jednu partii navíc odehrajete za nějakých 15 minut a tuhle novinku si budete moci zahrát až v 5 lidech. A call to battle rises. Champions, enter the arena. Be the last to win. Candies? Na Kickstarteru nyní probíhá kampaň od Fancy Melon Games na jejich prvotinu Sugar Pow. Jedná se o střeštěný cukromíkový Battle Royale zaměřený na draft a dice rolling. Ve hře najdete hned 33 šampionů, kteří se proti sobě budou moci postavit v aréně na život a na smrt. Na začátku hry si hráči nadraftují 4 šampiony do svého týmu a zapřemýšlí nad pořadím, v jakém je do arény budou posílat. Každý šampion má svůj počet životů, bodovou hodnotu a také speciální schopnost, která se spustí při tom správném hodu. No a ve hře samotné už jen házíte kostkama a to všichni najednou. Spouštíte schopnosti, udělujete zranění, léčíte se, anebo využíváte schopnosti týmu a speciálních kostek. Pokud se vám podaří některého ze soupeřových šampionů porazit, získáte z něj vítězné body. No a kdo jich má na konci celého souboje nejvíce? Ten zvítězí. Hezky je tu řešena samotná kondice vašeho šampiona. Ta je reprezentována dalšími kostkami, které si v případě zranění přidáváte do svého půlu kostek. Nečekejte ovšem, že by se tím jeho síla zvyšovala, ale spíše naopak. Na takovéto životové kostce totiž najdete jeden symbol bonbonku, který zhatí celý váš útok. Sugar Pow můžete podpořit za necelých 900 korun v základu nebo za 1300 pořídit celý bundle i s rozšířeními. Tak jako tak si ještě nezapomeňte přečíst daň a poštovné. From Kisaki Studios and the creator of Magic the Gathering comes the ultimate card battler. Popularita mozkožrouta stále roste a tak není divu, že se této malé karetky dočkáme i v digitální verzi. Kisaki Studios tuto adaptaci vydají již 13. listopadu a ke stažení bude na Steamu a na zařízení s iOS i Androidem. Podle prvních informací to vypadá, že hra najede na klasický formát digitálních karetek, a to v tom smyslu, že nebudou chybět organizované turnaje, sbírání unikátních karet a také samozřejmě Season Pass, který vám pravděpodobně přinese nějaká ta kosmetická vylepšení za drobný peníz. Pokud byste měli zájem, stále se můžete zapojit i do beta testování. No a nebo si zkrátka ještě nějaký ten týden počkejte na oficiální vydání. Já se těším moc a jsem zvědavý, jaké ohlasy bude mít tato karetka ve své digitální verzi. Simon předělá 10 let starou hru A Study in Emerald na Cthulhu Dark Providence a Rexíci budou u toho a tuto novinku vydají v češtině. Hra nás zavede do Lovecraftovského světa, a to konkrétně do Ameriky 20. století, ve které tou dobou probíhá hospodářská krize. Hráči v tajných rolích vyšetřovatelů a kultistů procházejí různá města a snaží se splnit své specifické cíle, které by jim pomohly k vítězství. Zatímco kultisté budou těžit z tíživé atmosféry a ze setkávání s prastarými, vyšetřovatelé se budou snažit
snažit nejen plnit své cíle, ale také ve hře vlastně proti kultistům a prastarým stojí. Ve hře tak budou všichni hráči uplatňovat svůj vliv i zdroje a rekrutovat nové agenty. Nebude chybět ani souboj s vlastním šílenstvím, které je zastoupené v každé hře s touto tématikou. Dark Providence si zahrajete solo nebo až v 5 lidech, ale zrovna u této hry rozhodně platí, že čím méně hráčů, tím hůře. Jedna partie vám každopádně zabere 2 hodinky. České Asmodé vydá z kraje příštího roku další hru s tématikou Pána prstenů. Tentokrát půjde o kampaňovou štychovku Pán prstenů Společenstvo prstenů, kterou si budeme moci zahrát v solu anebo až ve 4 lidech. Nejlépe ovšem bude hratelná od 3 hráčů. Nutno podotknout, že se jedná o kooperativní hru, která vypráví příběh první knihy, a to skrze úryvky při začátku každé z 18 kapitol. Hra 100% zaujme svými kresbami, které imitují vitráže, a za sebe říkám, že to vypadá naprosto fantasticky. Během kapitoly budete pomocí štychu překonávat nástrahy dané hrou, ale budete také nuceni plnit cíle své postavy. Tu nebudete mít přiřazenou po celou dobu hry, ale budete si vždy moci vybrat z hrou určených postav dle dané kapitoly. Pippin se tak například chce zapojit do co možná nejmenšího počtu štychů, Bilbo se naopak pokusí vyhrát alespoň 3 štychy, zatímco Frodo se musí zmocnit prstenů. V krabici na vás bude čekat přes 140 karet a jedna hra by neměla zabrat více než 20 minut. Já osobně jsem hodně zvědavý. Welcome to the world of Natera. In a bright post-apocalyptic world full of hope, where sentient animal tribes race to find their place in this new world. Velmi přitažlivou deskovku Natera mají nyní na Kickstarteru Horizon Games. Tento titul nás přenese do světa, ve kterém již lidská rasa není, a namísto ní tu máme inteligentní zvířecí kmeny. Natera nabídne worker placement, práci se zdroji a různé podmínky bodování. Pomocí svých zvířátek budete získávat zdroje, objevovat nové lokace, budovat osady a celkově si zlepšovat svůj engine. Za pomoci lidských výdobytků budete zlepšovat svůj technologický strom, který vám umožní provádět další, lepší akce, a získáte tak díky němu i více zdrojů. Celkově hra vypadá velice zajímavě a já bych ji rozhodně uvítal i v češtině. Pokud se ale rozhodnete Nateru podpořit, bude vás to stát bez poštovného a daně necelých 2000 korun. Získáte ovšem dřevěné potištěné komponenty, jedno mini rozšíření insert a celkově zajímavou asymetrickou worker placement deskovku. A na závěr hra, která mě zaujala za poslední dobu snad nejvíce. Simon vydá v příštím roce karetní civilizační hru Nova Era, která snoubí draft, kombinování karet a také Dice Placement. Hráči se tak budou snažit vybudovat od základu svou civilizaci za pomoci technologií, událostí a chvalně i nechvalně známých osobností z naší historie. Hráči budou také čelit různým přírodním katastrofám, nepokojům ve společnosti a hrozbou jim budou i samotní protihráči. Celá hra se točí kolem draftování kostek, které hráčům poskytnou různé zdroje, bonusy, ale také tresty. Pokud si totiž nedáte pozor a budete tyto kostkové pracovníky moc přetěžovat, dojde k nepokojům. Ovšem, čím méně kostek použijete, tím dříve přijde nějaká ta přírodní katastrofa. Klíčem k úspěchu tak bude především balanc. Během hry projdete 3 érami, kdy na konci každé obodujete karty podle jejich rozmístění a také za jejich bodovací podmínky. Novou éru si budete moci užít ve 2 až 4 hráčích a jedna partie vám zabere 60 až 90 minut. Tak a je tu konec. Nezapomeňte mi opět napsat do komentů, co vás v tomto týdnu zaujalo nejvíce, a já se budu těšit zase někdy příště. Ahoj!